Ahoj dejváci, dneska nás opět čeká další přeměna s i začátečnickým aerobikem. Myslím si, že k tomu není třeba zmiňovat nic víc. Jdem na to. Napřed se ale musíme rozehřát, takže běžíš úplně v klidu, jenom rozehříváš svaly, klouby, aby jsme se pak mohli vrhnout do toho aerobiku, jo? Tak, paráda. Tak, měníš za vysoký kolena do úrovně vašeho pasu. Klidně si klepněte tím kolenem o tu ruku. Paráda. Yes. A běžím. Super. Dýchej, dýchej. A znova kolena. Pak budeme hodně tady vysoký kardio, takže teď si to ještě užívejte. A naposledy běžím. Super. Pojď. Paráda. Tak, ještě kolena nahoru. Pecka. Tak, vyměníme běh za švihadlo, jenom mírný poskroky směrem nahoru, anebo jednodušší varianta jenom ze špičky na patu. A potom ze strany na stranu, jenom mírný poskok, rozhejbejte nohy i do strany, ať si navyknou na ten pohyb, jo? A švihadlo. Super. Pojď, side to side. Jenom poskok, jo? Dejchej. A švihadlo. Side to side. Super. Dýchej. A poslední. Svině na nohy. Ze strany na stranu. Klidně jenom vedle vašeho těla. Zašlápnete a vyměníte stranu, jo? Super. Pecka. Ještě jednou vyměň. Super. A naposledy. Výborně. 5 dřepů. 4, 3, 2, 1. A ještě se v klidu protáhneme. Hlava ze strany na stranu. Jdou nahoru. A klidně protoč. Buď jenom půl kruh, anebo celý kruh, pokud zvládáš. Super. Tak, zápěstí na jednu, na druhou stranu. Tady jenom rychlej stretch. Výborně. Lokty vpřed. A vzad. Paráda. Tak, ramena plavou dopředu. Super. Dýchej. A dozadu. Pecka. Tak. Ještě dýchej. A znovu dopředu. Jenom plaveš, opustí ramena. A dozadu. Super. Tak, široký postoj. Ze strany na stranu. Super. Jenom to rozdejchej, rozhejbej celou páteř hrudní. Tak, nahoru. A 90 stupňový úhel, hrudník pořád měří dopředu. Paráda. Tak, poslední. Kolena k sobě, zatočím na jednu stranu a na druhou. Super. Výborně. Tak, špičky nahoru. Stretch a warm-up máme za sebou. Čekají nás 4 kola dohromady, stejně jako jste zvyklí u začátečnických tréninků. Co se bude dít ale tady? V každém kole první 3 budeme mít dvojkombinaci cviků, jo? Bude to třeba první jack nůžky 15 a 15 vteřin, já vám během toho řeknu, kde si máte vyměnit. A to 4. kolo, to všechno spojíme do jedné malé sestavy a na půl minuty si zaobkáme všechny ty kombinace najednou. A pak budete mít klasicky 1,5 minuty pauzu, jo? Já si myslím, že jsme ready. Můžeme jít na to za 3, 2, 1 a začínáme jackem. Paty na zem, špičky směrem ven, jo? Jen dopad, klidně, a pokud by to bylo moc, jenom vytahuješ nohu, jo? Pojď. Tak, budeme to měnit nůžky před, dalších 15 vteřin, odrážejí ze špiček, jo? Ty nohy jsou celou dobu měkký, ale propnutý kolena. Pojď. 5, 4, 3, 2, 1
A povol si. Máte půl minutky pauzu. Druhý kombo, který nás čeká, je side to side, kde si klepu špičkou a potom na to budeme napojovat lekr, kdy stáhnete patu k jíždím a mírně se nakloníte. Jo? Zase 2 kombinace během 30 vteřin 15 a 15. Velký nádechy mezi tím. Ještě nás čekají 2 kolečka a pak to celý spojíme. Jo? Tak jo. Jsme ready? Jdem na to. Hop. Pojď. Jenom side to side, klepeš tou špičkou. Mírně nakláníš hrudník dopředu, jo? Super. Pojď. Ještě 5 vteřinek. Plynule. Přecházíme v lekr. Jdem na to. Hop. Hezky nahoru. Zaber. Jo? Stáhni to koleno úplně do té flexe a patu pojď k jíždím. Super. 5, 4, 3, 2, 1. A povol. Super. Třetí kombinace před náma, to je mambo a pony. Mambo, pokrčím jednu nohu a cvaknu si trošičku dopředu. Tady, jo? 2 kroky mezi tím. Tady mi pomáhá ta ruka, musíte navalit váhu směrem dopředu. A pony, jenom malý přeskoky. Klidně to může být jenom tak a nemusíte skákat, pokud nechcete. To jsem zapomněla říct na začátku. Pokud nemůžete skákat, samozřejmě neskáčete. A my jdeme na posledních 30 vteřin. Tady, mambo. Hop, hezky dopředu. Úplně v klidu, jo? Paráda. Tak, dopředu a dolů, jo? Otevři hrudník, zpevni záda. Paráda. Ještě jednou naposled a pony. Hop. Ruce nahoru dolů, pokud chceš. Pokud ne, zůstávají u tvých boků, jo? Pojď, vydrž. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. A povol. Teď to spojíme celý dohromady, já vám budu počítat, abyste nemuseli počítat vy. Jacky budou 4, nůžek bude 8, side to side 4, lekr 4, mambo 4 a pony. Kolik se jich vejde nakonec? Mám pocit, že jich je tam 6. Jo? Každopádně, těch 30 vteřin spojíme všechny ty 3 kombinace. Po prvním kole si můžete udělat obrázek, jak moc těžký to bude. Velký nádech, výdech. Klidně to rozchoď. Poslední 3, 2, 1. Jdem na to. 1, 2, 3 a 8. 8. Super. Side to side. 1, 2, 3, 4. Hop. Lekr. Jo? A teďko mambo. Ještě 2krát. Super. A pony. Hop. 2. Jo, jenom přeskok. Tady to spojíš celý dohromady. A 4, 3, 2, 1. A povol. Ta sestavička se bude opakovat ještě ty 3 kola zatím. Teď máme 1,5 minuty pauzu. Můžete se napít, můžete se nadechnout, otřít. A pokud nechcete ztratit tepovku, což by se tady nemělo stát, tak už pak jenom vycházíte. I ten klidně zbytek té pauzy. Jo? Ale zatím v klidu ze začátku. Ať se úplně nespálíte. Jediná důležitá věc je tady to, že všechny ty aerobické prvky až na tady v tu chvíli ten jack jsou z měkkých špiček. Jo, ty nohy jsou měkký celou dobu, akorát ten jack dopadá pevně přes patu směrem ven. Jo, myslím si, že já si to vychodím, je to půl minuta, úplně v klidu. Jo, všechny ty kombinace nejsou nijak extrémně těžký a slyšíte tam dobře jejich napojení. Ty jacky s těma nůžkama v té první kombinaci je úplně typický kombo na všech tady ten komerční aerobik, jo? Takže se pomalu nadechni, máme 15 vteřin a jdem na druhý kolo. Opět jack a nůžka, 15 a 15 vteřin, jo? Pořádně to celý prodecháváš, zatáhni ramena dozadu, otevři mi hrudník a jdem na to. Ready? Hop! Paty na zem, jo? Pojď. Bystrý, tady nahoře, zpevni břicho. Super. Pojď. Jedem. Hezky až na zem. A měníme nůžky ze špiček. Pojď. Zpevněný jíždě, propnutý kolena, ale měkký špičky, jo? Dýchej. Super. Ještě 5, 4, 3, 2, 1.
a povol. Super. Nadechni se, zase půl minuta pauza. Tady, pardon, side to side, ze špičky. A tady potom ta noha jde. Vlastně takže ji stáhnete až úplně hýždím. Komu by to nešlo, zůstává jenom v mírném rozsahu pohybu. Jo? Tak jo. 10 vteřinek, já už si vychodím. Připrav se. Side to side 15, leďte 15. Jsme ready? Jdem na to, pojď. Hop, 2. 15 vteřin, mírný naklonění hrudníku vpřed. Ruce klidně můžou jít do boku, jo? Pojď. Paráda. Ještě. Lekr. 15 vteřin, pojď. Tady ta kombinace se vejde do té půl minuty. Vždycky zhruba 8krát. Pojď. 3, 2, 1 a povol. Paráda. Tak, vydechni si. Nádech, výdech. Zase můžete chodit i mimo, jo? Ta pauza se klidně dá vychodit, nemusíte jenom stát na místě, ať se vám nezalejvají ty svaly a zároveň ať si je neztrátíte, jo? Takže tady 15 mambo, 15 pony, to znamená, že se natahuju na tu jednu stranu, jo? Potom 2 kroky mezi tím, hop, a double, pojď, super, přes špičku a dolů, 2 kroky mezi, naskočený, jo, hej, pojď, zpevni si břicho, vypni ten hrudník nahoru a teďko jenom pony, hop, ze strany na stranu, super, hele, jenom na ty špičky, jo, tam zůstává jedna špička propnutá dolů, výborně, ještě 2, 1 a povol, 30 vteřin, pauza, druhý kolo, jdeme to stáhnout celý od znova, opět, 4 děti, 8 nůžek, 4x side to side, 4x letter, mambo a pony. Už potom do těch 30 vteřin narveme 8 cviků, což není úplně málo, jo? Takže ne 8, neumím počítat, 6 jich je. To nevadí, se rozchodí. Pojď. Jdem na to, teď. 4, 3, 2 a 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, side to side, 4 a lekr, 1, 2 a super, mambo, do strany a dolů, ještě 2krát, super, pojď, a pony, posledních 10 vteřin, ze strany na stranu, vydrž, 4, 3, 2 a povol, paráda. Minutka 30 pauza, já si tady opravím svoje neposedné vlasy. Tak. Samozřejmě, kdykoliv, když se vám bude chtít, tak si zaprvé můžete pustit pokročilý aerobik. To je jedna věc v těch minulých přeměnách. A nebo taky si to můžete stížit, jo? Můžete si přidat ty ruce, jo, můžete do toho dát víc dynamiky, což uvidíme teď v těch dalších 2 kolech. Ty nůžky můžou být víc nahoře, víc zpevněný, ty ruce jsou v boku, jo, takže vždycky se to dá stížit, ale zároveň se to dá udělat i lehčí, jo. Pro toho, kdo nemůže skákat, ty jacky klidně můžou vypadat jenom tímhletím způsobem, jo. Jenom ať se pohybujete, jenom ať máte ty nohy do strany a tady taky ten pohyb je ze země. Letět stejně tak, to mambo může být velice nízko, to znamená, že nemusíte ani jakoby přeskočit, ale stačí vám přešlápnout, jo? Takže jenom abyste věděli, že tam ta možnost je a jenom si to vychodím, jo? To pony stejně tak, pokud by to nešlo, jenom přešlapuju, jo? Není potřeba hopkat až úplně nahoru, každopádně pokud si chcete zaskákat, je to možný a zvýší to rozhodně vaší tepovku a ty kalorie, které spálíte, jo? Jdem na to, 15 a 15, jacky, nůžky, hop, pojď, vydrž, skvělá práce, dýchej, hezky nahoru, vypni hrudník, tady jsem celá narovnaná, jo? Jsme ready a nůžky, hop, ze špiček, jo, sleduj, ty nohy jsou propnutý, tohle je celý nahoře, super, pojď, ještě 5, 4, 3, 2,
A povol. Paráda. Vyklep nožky. A klidně to vychoď, já se budu vycházet i tou pauzu. Vy samozřejmě nemusíte, to nechám čistě na vás. Co zvládáte, nezvládáte, čeká nás side to side. A lekker, jo? Tady ty stehna dostanou pořádně zabrat, je to těžký, ale zároveň pořád jsou to jenom 4 kola, jo? My už jsme v 3. a jdem na to. Ready? Side to side. Pojď. Hop. Paráda. Opět špička, opět propnutý nohy. Jenom mírně vyměkčíš kolena ve chvíli, kdy pokrčuješ tu stojnou nohu, jo? Super. Ready? Lekker. Pojď. Hop. Super. Nahoru. Paty jíždím. I ještě dýchej. Zpevni břicho, s výdechem přitáhni nohu. Paráda. A povol. Tak jo. Ještě jednou před náma to kombo, pak už zas celý, jo? Ty první 2 kola si myslím, že budou hektický, než si zvyknete na tu choreografii. A pak ty druhý 2 kola, včetně tady toho, už můžeme si dávat tu dynamiku, jo? Takže úplně v pohodě, vychoď. Klidně jenom nízký kolena, 10 vteřin a jdem na to, jo? Mambo a pony, kombinaci 15 a 15. Jsme ready? Jdem na to. Hop. Raz, dva. Super. Ty nohy se naklánějí s tím, že to koleno vzadu se krčí, jo? Našlápni tam přes patu. Výborně. Poslední jeden. A pony. Hop. Super práce. Klidně ruce v bok, anebo tady. Už mi přidej ruce, jo? Jenom třepeš ze strany na stranu. Ještě 4, 3, 2, 1 a povol. Před náma celá choreo, jo? To znamená 4. kolo, 3. série. Dáme si to zase celý najednou. Opět ještě jednou nápočty. Jsou 4-8 nůžky. Jack, side to side 4, lekker 4, mambo 4 a pony 8. Jo? Tak jo. Jdem. Nadechni, vydechni. A jdem na to. Hop. 2, 3, 8. Pojď. Výborně. Side to side. 2, 3. A lekker. Hop. 2, 3, 4. Mambo. Hop. Pojď dopředu a dolů, jo? Výborně. Poslední a pony. Ruce přidej. Tady už jsme ve 3. kole. Tady už se nehraje na malou intenzitu. Super. A povol. Paráda. Vydýchej. 1,5 minuty. Záleží čistě na vás, jestli se rozhodnete chodit nebo zastavit. Ale přátelská rada je to vychodit, že jakmile se zastavíte, něco, čemu se říká kyselina mléčná, se vám začne nalévat do svalů a ty nohy, víceméně, ruce ani moc ne, ale ty nohy vám okamžitě stuhnou. Jo, takže se hejbat, aspoň trošku si pochodovat, během toho se napijete a pak to vychodíme celý. Čeká nás úplně poslední kolo, jo? Takže tady chci vidět, co největší dynamiku dokážete vrazit do každého z těch pohybů. Ve výsledku, hele, 1,5 minuty těch kombinací a půl minuty celého chorea. 2 minuty práce. Nic moc. Není to tak těžký, ale když to dáte 4krát za sebou, tak už to těžký bude. Jo? Půl minutky. Úplně v pohodě. Dýchej. Tady to chození vám přidá ještě kardio navíc. Takže to nebude jenom aerobik, ale máte tady i závodní chůzi. Ze strany na stranu, jenom nahoru. Tak, posledních 15 vteřin. Už teď hodně přidejte, pojďte to vychodit taky, ať se pak zvládneme napojit na tu hudbu, jo? Tak jo. 3x15 a 15 kombinace a poslední celý full, OK? Jdem na to za 3, 2, jack. Hop. 15 vteřin. Špičky směrem ven, paty na zem, jo? Vydrž. Super. Tak, ještě 5 vteřinek jacků a vrhneme se na nůžky, jo? Pojď. Propni nohy, kolena a špičky jsou měkký, jo? Zaber. Super. Dýchej. 4,
3, 2, 1. A povolal. Super. Tak, máte možnost opět se napít, pokud potřebujete i mezi těma kombinacema. Celý si to vychodíme. Úplně v klidu. Jo, jenom ty měkký kolena. Pořád dýcháš. Naučte se pracovat s dechem. Hluboký nádechy. Hluboký výdechy. Nás čeká 15 a 15. Side to side. A letter. Jo? Jsme ready? Jdem na to. Pojď. Hop, hop. Side to side. Jenom se nakloň. Ještě vydrž. Pojď, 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 pojď. Hezky o tu špičku. Dolů. Jedem, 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 jedem. Hezky. Drž, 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 drž. A plynule. Letter. Nahoru. Pojď. Pata jíždím. Zpevněný břicho, jo? Tam pracují jenom ty nohy. Super. Pojď. Hop. 2. Jedem, jedem. Posledních 5 vteřin. Vydrž. Skvělá práce. A povol. Tak. Pojď to vychodit, je to poslední sérka, jo? Už se tady snažte trošku s tou tepovkou pracovat a jít s ní úplně nahoru, co nejvíc můžete. Nás čeká poslední kombinace. Mambo 15, pony 15 a potom už jenom půl choreo. A máte to za sebou, jo? Tak jo. Super. Jdeme, jdeme, jdeme. 5, 4, 3. Jdem na to. Pojď. Mambo 15. Noha vpřed. Vydrž, vydrž. A opři se tam do toho, jo? Zaber, zaber, zaber. Silově a zpevněný celé tělo. Paráda. Poslední mambo a jenom pony. Hop. A tady už i ruce nahoru. Pojď, pojď, pojď. 10 vteřinek. Vydrž, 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 vydrž. Dýchej. Ještě. 4, 3, 2, 1. A povol. Poslední chůze. Poslední kolo před náma. Vydáme celou tu sestavu. Jo? A už jenom stretch. Pak už máme úplně hotovo. Takže úplně v klidu. Jack 4. Nůžky 8. Side to side 4. Letter 4. Mambo 4. A pony 8. OK? Kolínka vejš. Jdem na to. Jsme ready. Posledních půl minuty. Hele. 4, 3, 2 a 8. Pojď, pojď, pojď. Výborně. Side to side. 4. A navazuju letterem. Pojď. Ještě. A mambo. Výborně. Ještě 2krát. Super práce. Zastav se a poslední pony. Nahoru dolů. Poslední vteřinky. 4, 3, 2, 1. A povol si. Všechny 4 kola jsou tímhletím za náma. A my už se jdeme jenom protáhnout. Pojďte na zem. Položte se na záda. Natáhněte nohy, ruce. Hluboký nádech. Výdech. Přitáhnu koleno k sobě. Druhá noha je pokrčená. A nebo ji můžu i opět natáhnout. Větší protažení. Mírně zatáhnu směrem do strany na kyčel. Super. A jenom vyměním nohy, opět přitáhnu koleno narovno. Buď můžu tu nohu hned nechat nataženou, nebo si ji pokrčte. A vytáhneme do strany. Paráda. Tak. Jeden kotník přes koleno. Koleno zatlačím směrem ven, protáhnu jíždě. Stáhnu břicho, záda. A dýchám. Super, jenom vyměň. Paráda. Tak, otočte se jenom na břicho, ze spoda, do pozice kobry, vytáhni se nahoru. A vydýchej. Ještě jednou povol dolů. Zpátky nahoru. Paráda. Do pozice dítěte jenom na chviličku. Vytáhni špičky k sobě, jdi na paty. Nádech, výdech. Potáhni jednu ruku pod sebe. A pomalu vyměň strany.
Povolte si, jdeme rovnou úplně nahoru. Tak, jenom hluboký nádech a úplně vypust až dolů. Chyť se za lokty, pohoupej se ze strany na stranu. Naposledy se nadechni. Stáhni ruce k sobě. A velký potlesk je pro vás, první začátečnický aerobik je za váma. Opět se budu těšit na další 3 tréninky a uvidíme se možná i v dalších přeměnách. Mějte se krásně a vidíme se.